Takže nabito 450 mAh, čili je to 500, ale nabito jenom 450 mAh. Uvidíme, kolik se s tím dá reálně lítat, jestli tu minutu, jak říkáš, anebo víc. A nejsem žádný akrobat, tak budu jenom tak poletovat. Tak upadlo křidélko. Kurva Petře, ty to máš slepené, ty vole. To by se jeden posral.